Ahoj, jmenuji se Bing a jsem z Vietnamu. V tomto videu vám ukážu, jak obnovit soubory, i když jste je trvale smazali z koše na Google Drive. Chci zdůraznit, že jde o obnovení souborů, které byly trvale smazány z koše na Google Drive. Pokud je soubor stále v koši, jeho obnovení je velmi snadné a to v tomto videu nebudu pokrývat. Tady například smažu tyto dva soubory. Když je smažu, budou přesunuty do koše na Google Drive. Poté vstoupím do koše a tyto dva soubory trvale smažu. Vyberu možnost vysypat koš, což znamená trvalé smazání souborů z koše. Nyní je otázka, jak můžeme tyto dva soubory získat zpět. Nebojte se, hned vám ukážu, jak na to. Pro obnovení těch dvou souborů, které byly právě smazány, musíte nejprve přejít na tuto URL adresu. Toto je podpůrný odkaz pro Google Drive od týmu Google. Tuto URL adresu vložím do popisu tohoto videa, takže na ní můžete kliknout přímo a dostat se na správnou stránku. Když otevřete odkaz, stránka podpory bude vypadat takto. Můj účet je zobrazen ve vietnamštině, ale bez ohledu na to, v jakém je jazyce, musíte sjet dolů na stránku a změnit jazyk na angličtinu. Takhle. Nyní sjeďte dolů na konec stránky znovu a uvidíte Kontaktujte nás. Klikněte na Kontaktujte nás nyní. Nyní zadejte tuto frázi do políčka. Potřebuji obnovit trvale smazané soubory. Tuto frázi také vložím do popisu tohoto videa. Klikněte na Další a vyberte první možnost Natrvalo smazaný soubor. Potom klikněte na Další krok. Teď sjeďte dolů a klikněte na Další krok. Ve třetím kroku klikněte na E-mail a pošlete e-mail Google, ve kterém je požádáte o pomoc při obnovení trvale smazaných souborů. Sjeďte dolů a vyberte Požádat o obnovu souboru. V tomto bodě vás Google požádá, abyste se znovu přihlásili do účtu Google Drive. V některých případech se možná budete muset přihlásit vícekrát. Nebojte se, jednoduše postupujte podle pokynů Google. Teď sjeďte dolů a vyplňte formulář. Nechte jméno a příjmení beze změny. U otázky, byly tyto soubory smazány nebo odstraněny z vašeho koše během posledních 25 dní. Poznámka. Pokud byly soubory trvale smazány z koše před více než 25 dny, nelze je obnovit. Vyberte Ano. U otázky, jaký typ souborů se snažíte obnovit. Pokud potřebujete obnovit soubory jako tabulky, formuláře, prezentace nebo dokumenty, zvolte první možnost. Pokud potřebujete obnovit obrázky nebo videa, která jste nahráli na Google Drive, zvolte druhou možnost. V tomto příkladu zvolím první možnost. Potom zaškrtněte políčko Souhlas s podmínkami a klikněte na Odeslat, abyste poslali svou žádost. Hotovo. Vaše žádost byla odeslána. Můžete zkontrolovat svůj e-mail, zda jste od Google obdrželi odpověď. Tento e-mail vás informuje, že tým podpory Google Drive obdržel vaši žádost a pracuje na obnovení souborů. Proces může trvat až 48 hodin. Také je zde několik důležitých poznámek. Pouze soubory smazané během posledních 25 dní lze obnovit. Soubory musely být vytvořeny nebo nahrány vámi a z bezpečnostních důvodů Google obnoví všechny soubory smazané během posledních 25 dní, nejen konkrétní. Teď zkontrolujte, jestli byly obnoveny dva soubory, které potřebuji. Skvěle! Vidíme, že dva soubory byly obnoveny. Trvalo to jen asi 2-3 minuty. Proces obnovení souborů byl skutečně rychlý, že? To je vše. Právě jsem vám ukázal, jak obnovit soubory, i když jste je trvale smazali z koše Google Drive. Doufám, že je toto video pro vás užitečné. Nashledanou.